Vypadá to, že to bude další tým postupovňání tohoto závodníka, který už ten včera vyhrál. Takže nejrychlejší čas drží stále, Nikolaj Zapletal. A uvidíme se teda Vojta Matíček, nyní poslední kajakář na trati. Je to Honza Šitelá. To musel tady si teď dnes úplně kolegovou sledovat úplně do vás. Vojta Matíček nám chtěl na duel, co za úteče Zapletala a co na to